Tak jsem se po 2 letech dočkala a jedeme zas na Balkán. Tentokrát máme v plánu dojet až do Řecka, ale to se teprve uvidí. První den máme přejezd od nás do Segedu v Maďarsku, což je nějakých 600 kilometrů. Dálniční cesta byla dlouhá a nutná. Jsem tam sváča a frčíme celý den. V podvečer přijíždíme do Segedu, kde se ubytujeme a vyrážíme do města. Je tam krásná římskokatolická katedrála. Tak na zdraví a na zítřek. Druhý den jedeme do Národního parku Tara v Srbsku, což je nějakých 400 kilometrů. Náš oběd u opuštěné hospody dáváme si tuňáka s pečivem pro změnu. A už nás vítá Národní park Tara, kde je krásný výhled na řeku Drino a jezero Perucac. Tady v tom krásném srubu budeme 2 noci. Po cestě jsme si koupili v malém krámku místní jídlo, tak jdem degustovat. A taky pití, no. Vesnice Mitrovač leží na náhorní plošině ve výšce 1080 metrů, přímo v Národním parku. Je odtud ideální místo na turistiku. Jo, a ty chatičky tam vzadu s tou špičatou střechou, to je dětský tábor. Třetí den nás čeká túra po Národním parku s vyhlídkou Baňská stěna, což je nejslavnější vyhlídka v Srbsku. Je z ní krásný pohled na kaňon řeky Driny a smaragdové jezero Perucac. A taky tu žijí medvědi, rysy a vlci, tak snad žádného nepotkáme. Odpoledne jedeme na parádní koupačku. Voda v jezeře byla nádherně čistá a teplá. Na večeři si grillujeme místní čevapy a klobásky a byly výborné. Čtvrtý den opouštíme krásný Mitrovač a jedeme ke Skaderskému jezeru z albánské strany, což je nějakých 350 kilometrů. Tady budeme projíždět kolem toho dětského tábora. Děcka tu měli bazén, motokáry, 4kolky. Super vyžití pro dětičky. Cesta vede přes prokleté hory. Zastavujeme na jedné z krásných výhlídek. Obědváme na té vyhlídce, kde si dáváme, co nám zbylo ze včerejška, čevapy, klobásky a pečivo. Pro
Prokleté hory jsou nejdivočejším a nejstrmějším pohořím celého Balkánu. Rozkládají se na pomezí Albánie, Kosova, Černé Hory. A jejich název vystihuje přesně jejich drsný charakter. Podle jedné z legend hory vytvořil ďábel za jediný den, aby zastavil lidi, kteří se pokoušeli utéct z údolí. Z hor sjíždíme do města, kde potřebujeme vybrat peníze. Cesta je ale rozkopaná a uzavřená. Nikde není žádná objížďka, tak jedeme za místními, po chodníku. No co? V Albánii je možné i tohle. To by se u nás nestalo. Určitě ne bez nějaké pokuty. Podvečer přijíždíme ke Skadarskému jezeru. Cesta nevypadala úplně vábně. Trošku jsem se bála, co nás čeká. Protože to nalevo, to jsou opravdu domky, v kterých bydlí lidi. Fuj, smrdělo to tam pěkně. Naše ubytování bylo ale krásné, čistoučké a jen kousíček od jezera. Na večeři jdeme přímo k jezeru, kde jsme našli hospůdku, kde točili vynikající Budvar. Krásný pohled z našeho ubytování. Tohle není obraz, to tam opravdu bylo. Čtvrtý den jedeme po horských cestách SH5, SH22 a SH23, které procházejí divokou horskou krajinou v blízkosti Národního parku Valbona a kosovských hranic. Naše trasa byla dlouhá asi 400 km. Byl to nádherný horský terén, kde nebyla ani kousíček cesty rovná. A proto jsme těch 400 km jeli skoro 12 hodin.
Cesta se sem tam ztratila a jeli jsme po staveništi. Chudinky naše, museli jsme je jet umýt. Chvíli trvalo, než jsme se domluvili, co vlastně chceme. Pán nám motorky perfektně umyl. No, až moc. Pak mi 2 dny nefungovala navigace. V Albánii je nespočet nedostavěných nebo opuštěných objektů. Ráj všech urbexáků. Jo, a taky jsem špatně poskládala videa a zatoulal se mi sem Logarský průsmyk, což je nádherná horská cesta, která z výšky 1027 metrů prudce klesá až k Tyrkisovému moři. A tady už mám fotky zas správně poskládané. Dole pod námi se ukazuje jezero Fierza na řece Drin. Rozloha jezera je 72,5 km čtverečný. Je 70 km dlouhé a má hloubku 128 metrů. Přehrada jezera je vysoká 167 metrů.
Na severu Albánie jsou nádherné výhledy, nekonečně klikaté cesty a krásná divoká příroda. Tak moc děkujeme, Albánie. Pátý den opouštíme Skaderské jezero a jedeme do města Berat, což je asi 200 kilometrů. Cesta je zase úžasně plná zatáček a ty výhledy. To se prostě neomrzí. Konečně vidím moře. Hurá! Míříme do města Drač, kde chceme navštívit přístav. Ale navigace nás navedla k zavřené bráně na staveniště. Na místě je vidět, že je přístav v přestavbě. Tak se jedem koupat. Parkujeme v Drači a hned přes ulici je dlouhá písčitá pláž, která je přeplněná lehátky a taky lidmi. Moře tu bylo pěkně studené a taky špinavé. Dáváme rychlou koupačku a rychle pryč. Tohle není nic pro nás. Odpoledne přijíždíme do Beratu, který je přezdíván město tisíce oken.
Ubytujeme se a jdeme na průzkum města, které je ale poloprázdné, protože je šílené vedro. Ale na doporučení pana domácího jdeme najít řeckou restauraci. Restaurace byla úplně prázdná, protože na oběd je pozdě a na večeři brzy. My máme ale hlad, tak si dáváme výborné jídlo a pokračujeme v průzkumu města. Musíme taky vyzkoušet jejich místní víno, které bylo výborné, jo a taky aperol na závěr dne. Ráno nás čekala výtečná snídaně a pak šup, jedeme. 6. den míříme na pláž Lukové, asi 180 kilometrů. Cesta nám ale nezačala úplně nejlíp. Podle map je tohle krásná vyhlídková cesta, no to teda nevím. Po pár kilometrech, kdy už mi začal docházet benzín a cesta byla pořád taková, tak jsme se prostě museli otočit. Takže po hodině a půl bloudění jsme zase na začátku. Tak aby jsme nahnali čas, tak jsme si vyzkoušeli i albánskou dálnici. A dálnice v Albánii je stejná jako všechny jiné cesty. Samá zatáčka. Mazec v té rychlosti. Příjezd k našemu ubytování nebyl úplně podle mých představ. Moc se mi do toho písku nechtělo. Byl to asi kilometr, zatáček, prudké klesání a samý písek. Bála jsem se, hodně jsem se bála. Zbíňa na mě čekal za každou zatáčkou, jestli mi má jít pomoct a zvednout mě. Ale musím se pochválit, nespadla jsem, hurá! Ubytovali jsme se a šli jsme kouknout na tu krásnou pláž. Což byl další kilák, z kopce dolů, ale tentokrát už bez motorek, pěkně po svých. A stálo to za to. Pláž je opravdu nádherná, žádní lidi, jen krásně čisté moře. Teď zase kopec nahoru a za odměnu nám pan domácí udělal pizzu, která byla výborná. 7. den odpočíváme na nádherné pláži, kde jsme ráno úplně sami. Celý den se jen válíme, popíjíme a užíváme si moře a sluníčko.
pláže vidíme na druhou stranu, kde na nás kouká ostrov Korfu. Krásná oblázková pláž v Lukové je to, co jsme hledali. Čisté moře, pořádné vlny, vstup je zdarma, jen za lehátku jsme zaplatili 10 € na celý den. Je tu i bufet s jídlem a drinky. Přírodní sprcha, která teče z místní studánky a také záchody. A hlavně málo lidí. Po jednodenním relaxu a povalování u moře se další den vracíme do sedla a ráno vyrážíme k jezeru Ohrid. 8. den se loučíme s krásnou Lukovou a vyrážíme po řeckém pohraničí do Severní Makedonie k jezeru Ohrid, což je asi 350 kilometrů. Řecké cesty nás překvapily svou kvalitou a krásnými zatáčkami. Zastavujeme u krásného přístřežku, kde si dáváme svačinu a kocháme se výhledy. Na oběd míříme do řeckého města Kastoria, které leží na poloostrově v pohoří Pindos ve výšce 630 metrů. Město leží na kopci a je tu k vidění 70 středověkých kostelů. Po výborném řeckém jídle už frčíme do Makedonie, kde máme asi nejhezčí a nejlevnější ubytování naší cesty. Jo, a taky moc příjemného pana majitele, co přijel na motorce stejné, jako mám já. Ubytujeme se a jdeme kouknout po městě, ve kterém se nachází kolem 360 kostelů a také ohridské arcibiskupství. Na večeři si dáváme výborné makedonské jídlo. Jezero Ohrid je také nazývané Makedonské moře. Je to jedno z nejstarších jezer na světě, 3 až 4 miliony let staré.
Hluboké je až 280 metrů a žije v něm na 200 endemických druhů. Pojmenované je podle města Ohrid. Ve městě zůstáváme i další den a nabíráme sílu na cestu domů. Byla to krásná dovolená a už se těším na další. Pa, pa!